She don't care if I die. Yeah, right, yeah, right. Yeah, I bet you won't cry. Yeah, I bet you won't try. But you know I don't mind. But you know I don't mind. Yeah, right, yeah, right. No, uvidíme, co z toho bude, vole. Tam ta chatička, co je na té skále, byla na prodej, já jsem trošku zaváhal. Já se zbál, že se to sesune a že bych si ní sjel až do řeky. Taková je v Pasově na skále, ale trošku lepší. Tam vzadu jsou barandovské ateliéry. Tyhle ty dva frajeři tam oba dva dělali. A nikdo nemějte tady pro takovým někomu, kdo je rodina, kdo tady je 7 let, kdo tady je 7 let, má rodinu, má děti, je v pohodě. Nejsou to takový ty svině, který tam přijdou tam na tu louku zítra. Takže až sem přijdou tyhle ty a řeknou, že chtějí dřevo, tak maximálně jim řeknu, že za kolečko je 150 korun. Jo, takže takhle. Tohle to je normální člověk, který tady žije 7 let, žije tady kilometr ode mě, v penzionu, má 4 děti, stará se o všechno.